Krásný den. Týden utekl jako voda a já vás vítám u sledování Expresu Hradce Králové. Jsem ráda, že jste s námi. Po velmi úspěšné iniciativě tisku hradeckého štítu na 3D tiskárnách přichází Univerzita Hradec Králové s novým projektem a opět se jedná o výrobu ochranných obličejových štítů. Štíty budou sloužit primárně zdravotníkům, ale i sociálním pracovníkům a dalším, kteří se dostanou do přímého kontaktu s lidmi. Ochranné štíty jsou znovu použitelné a snižují riziko nákazy a přenosu nemocí. Na jejich kompletaci pracují opět dobrovolníci z řad studentů. Ta čelenka, která je hlavním komponentem štítu, se vyrábí takzvanou stříkolisovou formou. Představte si to tak, že určitý materiál nasypete do formy a tam pod nějakým tlakem a teplotou se vlastně vytvoří tvar té čelenky, který potom vlastně vyleze ven a my to potom kompletujeme s plastovým hledím nebo s polypropylenovým petovým hledím a potom tedy ještě dáváme silikonovou gumičku dozadu na to, aby vlastně ten štít dobře přiléhal k obvodu hlavy. Hlavní výhodou tohoto nového projektu je zejména navýšení výroby štítu, a to až na 3000 kusů denně. Začali jsme s tou výrobou stříkolisovou formou zhruba v polovině minulého týdne a v tuto chvíli evidujeme objednávky na zhruba 8000 obličejových štítů. Objednávky přibývají, chceme, abychom byli k dispozici právě v těch nejbližších dnech pro to, aby naši zdravotníci, sociální pracovníci, ale i třeba pracovníci v soudnictví, v policie byli prostě v bezpečí a měli k dispozici všechny ochranné prostředky, které mohou mít. Ta dodací lhuta je velmi krátká, v podstatě se bavíme o řádech několika málo dnů. Jsme schopni během 2-3 dnů expedovat i větší objemy obličejových štítů. Pokud máte o ochranné štíty zájem, můžete je poptat na nových webových stránkách štity.uhk.cz. Cena za jeden kus je 50 korun bez daně, což se rovná nákladům. Objednat můžete jak v řádech desítek kusů, tak i stovek a tisíců. Štíty je možné vyzvednout přímo na univerzitě, nebo si je nechat zaslat rozložené poštou. Při větších objednávkách lze domluvit i distribuci ze strany univerzity. Po Hradci Králové jezdila přes Velikonoce speciální městská hromadná doprava. Dopravní podnik si totiž pro cestující připravil překvapení v podobě jarně vyzdobeného trolejbusu. Podnik slaví svátky výzdobou svých vozidel už téměř tradičně. Nedávno například jezdil v ulicích města trolejbus číslo 38 se speciálním polepem Městská doprava ženám. Opětovné zprovoznění odbavování v linkových autobusech, které mělo být od úterý 14. dubna, se odkládá. Důvodem je umožnění většího prostoru dopravcům na vybavení vozů ochrannými prostředky proti šíření koronaviru. Obnovení nástupu předními dveřmi autobusu je zatím odloženo na neurčito. Příprava stavby fotbalového stadionu pokračuje podle plánu. Rada města totiž schválila výsledek výběrového řízení na správce této stavby. Víc už se dozvíte přímo v reportáži. Za necelých 8 milionů korun bez daně bude firma kontrolovat zadávací dokumentaci, včetně požadavků města, a také vykonávat technický dozor a koordinační činnosti při realizaci stavby. Správce se tak nyní musí s celým projektem seznámit. Další kroky by měly tedy směřovat k uzavření smlouvy mezi městem Hradec Králové a správcem stavby. To znamená, v této chvíli PMA tender jako náš administrátor vyvěsí vítěze správce stavby na profil zadavatele a následuje 15 dní na možné námitky. Poté tedy se budeme snažit dojednat, podepsat hlavně smlouvu se správcem stavby. Nyní město pracuje také na zadávacích podmínkách stavby multifunkčního fotbalového stadionu. Potom může být vypsáno i výběrové řízení na zhotovitele stavby. A to už byla poslední zpráva našeho Expresu. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.